Pšukej, máš si trošku. No to víš. Nespálila. Dobro spálí. To přijde. Dobrý. Já si nám taky spálí. Nečo, počkej, hlídat, jako jo? Na co čekat? Denio, než si spálíš do držku. Zelený. Zelený. Zelenou, fuj. Ty vole. Ale mám to všude. Ten tabák. No co i jí, Denio, ten tabák. Jí se. No. Dají si to dobrý. To se koušem. Ne, ale prej, kdyby člověk sežral asi 4 cigára, jakože snědl, tak to prej zabije. Jsi svoji zvracet, takže pryč. No, prej, kdyby, se, kdyby na má člověk snědl, myslím, no, myslím, že to byly 4 cigára. I s filtrem. No, prostě snědl ten tabák, jak je napuštěný všem možným, že jo? No, tak co? Tak zemře. Ty vole, dej člověk nejlepší smrt. Asi jo, hele. No, ale prej taky potom, kdyby snědla kilo jablek s těma, s jádřincema. Tam je ten, tam je... Jo, to jsem slyšela. Ne, amoniak, to druhý. Amoniak, ty vole. Počkat, to druhý. Amoniak. Arzenik taky ne. To mi připomíná Miška. To mi připomíná. To mi připomíná Miška. Majdo! Majdo! Mě zdech stýská po Míšovi kanadským. Majdo, taky natáčíš. Mě zdech stýská po našem kanadským. Stýská si taky po Míšovi kanadským. Jo. Ne, je to držu vůbec, nebo ti to rozmátím. Prosím, mě se pomáhne. Mně se po kalenským. Mně se stýská po kalenským. Počkej, až s ním budeš na tom. Nebudeš vlastně. Ne? Nebudu, já budu na dovolený. To mě tak sere. No to jo. To mu řekneš. Já budu na ty bude, jdem. Jo. Jde někdo čůrat. Já budu. Já jdu. Budu taky. Pojďte někdo. Co? Pusť mě. Ty vole, jak Titanic, ty vole, že? Dny chlastej, ty vole. Já tu mám aspoň podbažantíka. Víš co, je to nem na ex, to budeš čumět. A na ex. Když to máš na ex. Na sex. No, to se posune ty vy, jo. Konec, končím s ním. Já mám aspoň na kalotek halušky. Ty nemáš nic. Počkej, ty má. Já mám halušky na kalotek. Ty máš halušky v tým hlavě, nevíš co? Já mám halušky na kalotek. Podívej, pozeraj se. Jenny, už máme to velmi velký. Pozeraj se na moje halušky na kalhotoch.